A je to tady. Ne, na třetí. Vezmeme místa, potom máš. My jdeme na jo. Já mám tady. Jo, dobrá. Oni jak vám dali ty nový přístroje, tak to funguje tak jako na prdu. Tak to musím házet takhle. Je to lepší na prdačku, jo. Protože to lepší, jo. Já to vlastně tady. Co jste zabrali? Ukáž, jak jste na to. Dobře. Dobře. Taky to není obsazený. A vy? Máte? Nemáme. Tady musí být lístečky prej. Do konce, jo? Jo. Tak je to dobrý. A co ty tady máš? Je to na základě. Ve Veselí nad Lužnicí jsme přestoupili už do rychlíku, který jel z Budějovic, a když jsme přijeli do Prahy, tak na letiště jsme se dostali metrem a potom trolejbusem. Metrem jsme jeli do nádraží Veleslavín. A z nádraží Veleslavín jsme jeli trolejbusem na letiště. A během doby, kdy jsme byli ve vlaku, jsme dostali od letecké společnosti Wizz Air zprávu, že letadla z Prahy se pozdí o hodinu, a během jízdy vlakem jsme dostali ještě jednu zprávu, kdy zpoždění nabylo 3 hodiny. V Praze jsme měli teda dostatek času, takže z nádraží jsme šli pěšky přes celý Václavák až na Staroměstský náměstí, kde jsme zasedli do nějaké restaurace a kde jsme posečkali asi tak hodinu. Mám tě. Kde jsou? Tak co bude teď? Ahoj. Teď čau. Co bude teď? To zase to jde až 17.35. 3 hodiny zpoždění, budeš no. Kontrolovat? No. Čau. Já chci natáčet. Až tam, potom ti to ukážu, jak víš. Kam jdete? Vy zůstáváte v Praze? Já to za tebe převezmu, to natáčení. Co? Já to za tebe převezmu. A nic nemusím držet. Tady. Takže lidi, dneska kameruju já. Já si to chci obrátit kameru, hele. Tady? Jo, ťuknu. Máš? Jo.
Takže lidi, teď kameruju já. Můj Instagram je... Že bylo to Lollipop. Tady je ta Eliška. Kde? No a... můj Instagram je... Podtržítko im a guska podtržítko. Sledujte mě všichni na Instagramu. Ať jsem slavná. Tady je za mnou Bagatérie Bulvár. Všichni to asi můžete znát. Já si taky natáčím. Tamhle je... je KFC. Já si natáčím. Tohle je Lilina Dojčová. Prosím, já chci natáčet. Tohle je ten kameraman, který to všechno natáčí. Ty vole. To je styl? Tohle je DUTSH. To se Ara. Tohle se je známý tornádo. Naštvaná Evička. Tohle je naštvaná Evička. A tohle je Maty Paty a má holý paty. Máte hlad? Já jdu na to. Takže já to převezmu a jdeme se najíst a mějte se. Pa, pa. Já chci už natáčet. Jdeme na pařížskou. Já vás vůbec nevidím. Představuju vám, že tady je orloj. Ukaž to lidem, že tady je orloj. Lidi, tohle se jmenuje orloj. Kdybyste nevěděli. Kdybyste nevěděli, tak tohle je orloj. Tam jsou dvě věži, nevím, jak se jmenují, ale tohle se jmenuje orloj. Abyste věděli. A už je tam pařížskej. A co jo, to teď jo, jo, Lukeros. A co to znamená, Viktoria? Ale já když jsem tam jako připravený, mi to nevadí, víš co, ale jako když Victoria, nevím, že natáčí. Zrovna máš nudli u nosu, vy to já tě beru, no. Chceš být furt upravenej. No. A už to hraje, jo, tady máš to čer. Jo, já to vidím. Jak se to dává na mě? Tadyhle, takhle zmáčkneš, takhle ťukneš. Jo, obrátit. Pohdy něco, ne? Budeš tam tvoje krásné zoubky. Ne, to je asi dobrý. On nemá křivý, ona se za ně stydí. Jo. A žlutý hlad. Právě, no, ty rypu, ne do ní. Což je máte zubom, no? Má je křivý a žlutý, protože se nečistí. Já se je čistím. Na rozdíl od tebe. A Dino, ty jsi je měla taky takhle. Já se ti jsem každý ráno každý večer. Koukej, jak jsem jí přiblížela. Jako Lily. No, ale tak ona to fér dobí, to není to. Tak, no. Já jsem neměla nikdy. To je na 0,5. Co říkáš? To je i na 0,5. Není. No, na půlku, no. Hele, už jsi to máš. Šárku posral tak. Lili, když to máš na sobě tu kamerou. Ne, ne. A udělej něco. Lili, když natáčíš sebe. Dělej něco. Dělej, máš šárku šesky. Posral tak. Šárku posral. Šárka bude mít štěstí. Šárka. Já budu mít pak štěstí. Za krk nebo kam? Na kalhoty. Vypojte jí.
Evo! Takže Evo. Máme tady hovínka. Evo, tak jo. A to musíš vydat tohle. Počkej, dej to dolů. To bude nějaká sleva. Natáčím nahoře, ne? Natáčím tě. Já vidím. No jak, já se otočím, jo? Okay. A jak si... to mám dát dolů? Ale mám vrčelí, a když tak, takhle máškneš dolů, víš? Takhle dolů. Počkej, takhle máškneš takhle třikrát, dva, tři. Se to otočí. No a už to máš dobrý. A když máš ještě dvakrát, když to srovná. No takhle jdeme nahoru na ta. To můžeš i takhle, to můžeš i takhle, jo? Takhle, jo. No, vidíš, no. Já budu natáčet, jo? No, teď jsem moc blízka, teď. Tak, vednou musíš, tak. No a jak to mám dát od Agaty, jo? Tak co, hovínko? Podle mě nevypadá. Tady je nějaký ksicht ještě, ne? Na staroměstském náměstí jsme si vybrali takovouto restauraci a dostali, když jsme tam končili, tak za hodinu sezení jsme dostali takovýto účet. Ta restaurace se nachází na staroměstském náměstí za starou radnicí. Je to podobně vysoký účet, jako když jsme seděli ve varně všichni, ale bylo to za celý večer a ne za hodinu. Musím, kde jsme byli, ne? Já tam chci točit. Jo, ty jo, už to beru. Co vás? Ahoj, zdravím. Já jdu tu přes. Bylo to dobrý? Takže bylo to vynikající. Bylo to vynikající. Ale konečně budeš někde taky natočenej. Tam jdeme, jo? Pojdeme do kostela. Natáčí. Dobrý den, paní, jak se jmenujete? Dobře, natáčí taky toho pána. Jdeme do kostela, pojď. Paní. Konečně budeš na videu, Romane. Pane, můžete nám ohodnotit, jak se vám líbí zatím tenhle ten trip? Co to je za kostel, Romana? Vždycky ty bereš mě? No, jak se vám líbí tenhle ten trip? Zatím v Praze. Trip? No. V Praze? Po chodníku, posraný holubama. Aspoň já ne teda, ostatního. A teď zrovna jdeme tady před kostelem, nějaký Bartoloměje. Do Bartoloměje. No vidíte, je to nádherný. Prohlídka je tam vstupné. Dobrý den. Tohle mě posr. Tyhle ty holuby nás posrali. Cítím se tady úplně jak blázen, jak tady natáčím. Koukejte na ty dvě budovy krásný. Tady je Matý. Co jíš, co jsi skoupil? Cheeseburger. Luky už to snědl. Luky. A Lukáš se do pařížský, ale... Já taky! My chceme do pařížský, takže potřebujeme na to ale love, že jo? A koupíme si tam nějaký Louis Vuitton doplněk. Tak koupíš mi něco? Já má nulový účet, prosím tě. Třeba i platy a nulový účet. Dobá. Dej. Dobrý den. Že jsi blízka, jsi blázen? Ježiš, tady jsou dva nebezpeční lidi a to je Agi a Ziki. Tamhle si jdou spokojeně. Všechno bylo na kameře, všechno bylo. Jo, dobře, už jsi to vypla. Prej rybná, ona je to kaprovala. To Porsche, vidíte to? Lidičky, vidíte, tam je to Porsche. Tak jo, tady nějaký nový bubble tea otevřený. Tak, tady. Okay, to je Oreo zmrzlinka. Tady nějaká tráva, jestli byste chtěli. Jo, tady máte dřes. Nějaký hulibrk. Tam máte KFCčko. Tady máte taky nějaký hulibrk. Tady máte nějaký pici.
Já nevím vůbec, jestli to natáčím. Jo, natáčím. Myslím, že to natáčíš, no? Když si to, když máš červený. Jo, dobré. Natáčíš. Můžete mě vidět, jak jsem nádherná. Ano, vidíte, můžete mě vidět? Tady nějaké Audi. Oh my god. What's my mother? Seba. A je to tak. Už to vypni zase. Ale ještě tady, který máte nějaký šperky, kdyby se chtěli lidičky. Ty natáčem, vyběješ baterku. Jo, ne. Tady máte Praha. Praha, naše město, ve znaku hvězda. A to... Tak. Je! Kačenky, jestli by se náhodou chtěli do vany Viktoře koupit. To bych koupila vykyně nějakou tady, tuhle tu největší bych ji koupila. Tak jak se máš, Luky? Velmi dobře. Luky už tady si papá nugetky ve stylu. Tady jsme měli jít, podívej, retromasna. Tam bych fakt nešla lidi, tam jsem se asi zeblila. Tady je to taky docela nechutný. Takže lidi, tady na mě všichni kluci koukají, protože prostě... Jdete? Prosím. Co natáčíš? Tamhle, podívejš, partu, ne? Jo, a můžu natáčet taky. Ještě tady to, víte, ty krásky. Už jsem na konci, abych nepál, řekni mi. Já chci taky... Pojď tady. Matys je tady. Jsme tady. My taky, všichni. Ukončete prosím lístku. Ale nech toho. Dveře se zavírají. Jdete na pohřeb nebo co, že si berete brýle? A česká Madonna. A teď se nacházíme na pohyblivých schodech. Metrem jsme dojeli do stanice na nádraží Veleslavín a odtud jede trolejbus směr letiště. Už jsme na letišti, prošli jsme všemi kontrolami kufrů a čekáme teda u gateu, kdy se budeme moct umístit do letadla.
ještě za ním dělej. Ne, běž první. Takže lidi, tady jdeme. Ale já nevím, kde jsou. Řekl, že jakože vás mám natočit. Jo, koupili si kafe a bramburky a mě nic. Nevím, jdeme. Takže lidi, tady jdeme. The delay of more than 2 hours that we don't get. It was close to the arrival of aircraft. Ale nenatáčí mě. Tadyk máte tyhle. I'm flying over Hungarian airspace. Outside the temperature is minus 52 degrees Celsius. And our ground speed is approximately a tím končím teda ten vlog mast. We're flying at an altitude of 11,300 meters. Flight time. Ahoj. Ahoj. Můžu točit. Dej pnu lidi. Já u vás. Ne, ramenem mi dalo, kdo komu do Varny jsme přiletěli v 21 hodin místního času a tady čekáme teď na autobus městské dopravy, který by měl jet asi za půl hodiny po našem příletu. V autobuse nefungoval automat na jízdenky, tak jsme nemohli zaplatit a jeli jsme všichni bez placení. Tady jsou všichni vás. Tady do toho. Teď se moc nesměj.